Česká. Pěkně roztažený. Může být to kolem 200 lidí, ale je to teda natážení, když začátek už na nových sadech. Jo, teď už je další doprovodné vozidlo. Aj s kameramenem. Dobrý, navalíme. Jo. Tady to stojí všecko výborně. Já se podívám, kolik nás je. Já už jdu na nový sady. Zahnuli. Ronda. Rondo prochází velkou opravu. Komitas to zaslouží, že? Když si zasloužila radí úplně nový stánek. Pořádně velký. Jsem pro 20 000 diváků. 7 je málo. Furt pryč. Prahu nebrat. Zlatý Brno. Jo, tam už je včeli vlastně. Až na nových starých u nás doma. Bych to odpojil u devíti křížů.